Už jsme ve 4K. Jo, už. A teď už je to 4K. Žádný provary, vole. Dobrý, tak teď už... Já mám sluchátka, potřebuju, no. Nebo potřebuju? Asi jo, jo. Nejsou píchlí, jo? Jo, vidíš to. Aha. Aha. No tak jo. Takže ještě nejsme ve 4K. Fuj, kámo, tohle je fakt šílený. Kurva. Ty to máš měkký, ale normálně. To je vzduch? Já jsem si fouknul, jak jsem se vysmrkal, tak jsem si nafouk oko, že? No já vím, a neskoušel jsem udělat třeba opak, třeba se jako silně jako vdechnout. Třeba... Můžeš si ale na to pak mu oko skončí tady, člověk se to pomoval. Můžeš si na to pak šáhnout pro štěstí? Jo, klidně, může to. Mám antibiotika, že jo? Fakt? Na zlomený oko. Pome. Okej. Shee, what's up, boys? Jaké? Chillin. Horko. Krása. Jste mi všichni dali takhle jednoslovný, vole, odpovědi, vole. Podstatný jména. Dobře, a dneska je mega horko, jsem šel a byl jsem úplně do píči. No tak to by se nedivím, že ti bylo horko, když máš. Zal jsem si tepláky a tak. Máš mikinu, ale. No. Ne, no. Já to už je součást toho, víš, toho celého outfitu, že to musí být lit. Jo, já s tím chodím automaticky prostě, takže jako nevychytal jsem to, nekouknul jsem se, šel jsem jenom takhle. No, musím říct, že dneska je taky první den, protože já do toho celého dne tak jsem měl trust issues vůči počasí, protože víš, jak vyjdeš ráno, je 7 stupňů, přes den si měl 20 a pak jsi měl znova 7, že jo. Takže jak se do toho, co máš oblíknout, dneska je poprvý den, kdy jako... Jsi věděl. Jsem si prostě řekl, hele. Takhle vznikají ty nemoci, že jo? Protože když je prostě horko a lidi jsou nemocní a jsou what the fuck, jak? Tak je to tím, že prostě vyjdeš v triku, v šortkách a večer je minus 70, že jo? A ty seš... The fuck? Jako... Rampou. No, rampou, přesně tak. No, jsem teďkom byl pár dní zpátky se podívat na ty akci na Stalinu, jak byl ten frontline. Mm-hmm. A bylo zajímavý tam vidět jako lidi, jak jsou oblečený, víš, že vidíš jednoho člověka, ten má bundu a vedle něj je týpek, který má šortky, krátký triko, tam ten má tílko, tam má znova bundu a říkáš se jenom, kámo, chaos, co? Tak jeden dopoval, druhý ne. Hej, něco na tom bude. Takže takhle rozpoznáš. Je to jednoduchý. Fiends. Je to tak? Ten frontline byl v pohodě, akorát... Mošpity byly trošku crazy, oni tam měli jenom takhle prostě zábradlí před těma vystupujícíma a samozřejmě, když přišel dostatečně silný mošpit, tak prostě proletěli skrz. To mi řekněte, no ty bys mi vlastně na to mohl odpovědět, jak teď ty vnímáš mošpity, jakože když třeba někde vystupuješ a tak podobně. Já jsem dřív miloval mošpity a byl prostě jeden den, kdy jsem si řekl, kámo, už nemůžu mošpitovat, nebo... Už je to trápí. To ani nepřijde, ale z nějaký špatný... No ale ono jako vystupující je to něco jiného, než když seš v crowdu. No jasný. A podle mě, vole, na to musí být ta správná show, správná. Aha. Jako... Víš co, když jsou, vole, moše na Suicide Boys nebo tak jako, nebo na Bonesovi, tak to mapu. Když pak, vole, hraje jako nějaký vlastně jako rádoby dramec a do toho se ty lidi moše, tak si mi to přijde jako divný. Proč vlastně se tam píče to do sebe. Hmm. Však to není to úplně, nepřijde mi to jako na to... Ale nepřijde mi to jako špatný. A ty sám se angažuješ v mošpitech, když máš příležitost, nebo? Já nemám nikdy příležitost. Nebo jako, okay. Já nechodím na shows jako většinou se dívat už hodně dlouho. Ale když jsem chodil, tak jsem chodil, no. Když jsem už mi bylo vole 16, tak jsem si chodil. Kámo, taky v té době, já od té doby, co... Vlastně pamatuju si ten moment, kdy jsem si řekl, že prostě mošpity už ne. To když jsem mošpitoval a rozbil jsem si hodinky. Shit. No, to je ještě dobrý. Jo, rozbil jsem hodinky, co mi dal táta. To už není dobrý. Oj, no. Jak všem klesnul ten úsměv. Joj. Dědictví, ty vole. A byl jsem opět. Dědictví píče. Shit. Hele, měl jsem ty, no neopravil jsem je, měl jsem je ve šuplíku asi rok a táta jednou objevil a byl jenom. A proč ty jsi dostal hodinky a já ne? A, protože já jsem oblíbený syn. Vyřešeno. Ty se moc nesměj, vole. To je daleko. Ne. Proč se ptáš na tyhle otázky? Chceš být hurt?
Teď je to daleko od vyřešeno, teďka... Ty vole. Tak týpek mu zavolá teďko. To tady ani neodkvíte. Úplně, úplně. Ne, ale třeba já a Moš Pity, já jsem skončil v ten den, kdy jsem si uvědomil, že jsem možná moc vysoký na Moš Pity. Dáváš tam... lokty lidi. Ne, o to mi nešlo. Ne. Malí lidi mě dávají hlavičky do brady. Ten moment, víš, lokty do koulí. No, týpek pode mnou vyskočil přímo rovně a já byl nad ním, že jo? A normálně jsem to mám dostal vypínačku. A v ten moment, 15 minut jsem šel stranou, říkám, Damn. To není pro mě. A najednou jsem měl úplně takovou osvětu, víš, říkám, proč sem vůbec chodím? Hlavně to musí být, vole, divný, ne? Když vole, máš hlavu nad všema, lítáš v tom mošpitu a jakoby vidíš přesně, ne? Když vystrčíš hlavu z nějakého kukuřičního pole, víš, prostě tam lítáš, ty vole. Víš, co nejvíc obdivuju? Holky, co mošpitují. To mi přijde úplně crazy. No, ty tam jdou na smrt. Jako... typka 160, 40 kilo. A oni se pak diví, že jsou pomlácený, přitom oni, když týpci vidí holku v mošpitu, tak jsou, oh, you're about that life, huh? Víš, že prostě, OK, takže ty chceš být... Součástí gangu. Ty chceš být v té rovačce, tak pojď teda. Tak... Rovnoprávnost. A pak druhá strana jsou ty typky, který stojí úplně vepředu a řvou na ty lidi, co do nich strkají ze zadu. Co děláte? Jo, že oni dostávají bomby o ten plot vepředu, že jo? Se tam vole... No jasně. Jo, tam musí být taky jako šlupy, jo. Na žebra. Teleskopy. Au. Tak chceš být v první řadě, tak zaplať. No, asi. Má to nějakou cenu. Má to nějakou cenu, víš co? Takže to je problém na těch majelesech, že oni tam filej v té první řadě od jedný odpoledne do 12. Nejdou, protože by nechtějí přijít o místo, takže vole, nepijou vodu, pak tam odpadávají. A kolabujou, yes. Jo, to tam teďkon v Praze to tam vzali jako... Všude se to bylo. Všude. Fakt v Brně byl udělaný jako koridor uprostřed, jako bariéra, 4 metry prostor, aby ty lidi se jako veprostřed na sebe netlačili. Jo. A ten crowd byl jako rozdělený na dvě části. Tam to bylo lepší, ale třeba v Ostravě moc neodpadávali, v Plzni taky ne. Takže v Ostravě, Ostrava, tam jsou ready už. Ale líbí se mi jakoby kultura účinkujících, která se jakoby na tohleto zvykla v uvozovkách, ale počítaj s tím a házej ty vody, že jo, do toho crowdu. To mi přijde úplně hezký. A myslím si, že tehdy se musel se stát ten incident s tím Travisem, aby to jakoby... Jo. Že to mělo se to stát, právě předtím to málo kdo jako dělal, víš co? A což se nedivím, ale že lidem začalo docházet, OK, tam prostě randá lidí, víš co, jeden na druhým, je to... Ale i to dostalo mnohem větší publicitu, protože ono se to dělo normálně na festivalech. Woodstock a tyhle, tak tam lidi normálně jako umírali, ono to bylo jako známý fakt, že se to děje. To je crazy. Akorát... Tak když prostě se něco stane, je to virál a všichni to řeší a je to prostě... Jo. Zaplatíš si festiák a jako nevrátíš se. To je píče, představ si, že si fakt koupíš lístky na festiák a umřeš tam. No. To je crazy. To jsou die hard fans, no. No, ale pak... No. To jsou die hard fans. Já se omlouvám. Pak mi přijde crazy, že to ty lidi prostě to dávají za vinu tomu účinkujícímu. A on tam přitom je. Co tak má, co mám dělat? Jako upřímně, to mi přijde crazy, víš co, když řekneme, že máš prostě před sebou crowd, který je prostě v tisící. Jo. A OK, nevšimneš si, že tam nějaký člověk někde prostě skolaboval a pak to dávají za vinu tobě, jakoby. Jo, že jsi ani nezastavil show, tady vidím 10 tisíc lidí. No, u toho Travise to podle mě zase možná bylo trošku diskutabilní, tam jsou ty záběry, jak oni za ním, nebo spíš ten tým, ne přímo Travise, ale ten tým, kdy oni tam vole lezou na tu stage, klepou na toho stage manažera, on tam vole stojí nic. A on nic. Oni vole měli okamžitě tam začít jako vysílat. Nebyl na to ready podle mě, no, prostě, že to jako A dobrý, že aspoň přesně teď ten Majales tam měli ready tu zásahovou jednotku. Oni vždycky to bylo nejlepší to sledovat z té stage. Vidíš, vole, jak někdo odpadne, oni tak udělá na tebe ty X-ka, ty to zastavíš a ty sekuritáci přeskočí plot a takhle jdou čtyři za sebou, drží se za ramena jak vláček přes ten crowd, aby jakoby se nerozdělili. Hustý. Dojdou tam, vytáhnou toho člověka a jdou do piči. SWAT team. Jo. Že jsou trénovaný na hustý, to. A oni byli i jako celkem obratný, co jsem koukal, že fakt jako skákali tohle, to říkám, to was still. Navy SEAL jsou trénovaný, kámo. Myslím si, jako, že když jsi záchranář, tak musíš jako... Bejt jako dost fyzicky. Ty vole, já viděl nějaký záchranáře, který, sorry, ale
Jestli ti něco bude, tak chcípneš, bro. To jestli zavolají jemu, tak nemá tak šanci. Uvidíš pomoc, týpek tam jaj, fú, to no. To jsou jako občas, jako když vidíš třeba v supermarketu pochybný sekuriťáky. A seš jenom, kámo, tak ty prostě... Hej. Ale to je i v obchoděcích, jak oni najímají, že ona jako sekuriťáky najímají důchodce, nebo prostě nějak, co mají invalidní důchod, a ty seš, bro, ty mě máš ochránit. To mi přijde, jak vypadá, mě by zajímalo, jak vypadá ten pohovor na tuhle pozici. Pojďte. To není moc pohovor, to je monolog, kámo. Protože občas se vidím a nejvíc mě rozesmívají ty týpci, víš, jak mají to triko, že jo, hlavně taky to basic triko security, víš, mají nějakou tu vestičku, kapsáče obrovský, jo, a chodí tam, jak kdyby to vlastnili celý. A říkám si, ty vole, ty vypadáš jakože, vypadáš dobře, ale... Jo, nějaký mají celý ten gear prostě. Taky jako komando styl, že jo? Že nějakou taktickou vestu. Jo, taktickou vestu, a já se úplně, kamo. To jsou airsoftiáci, že jo? Oni jdou, vole, o víkendu na airsoft, vole, a vestu vezmou do práce a jdou. Říká, kámo, jsi sekuriťák v supermarketu, není to tak deep. To je asi jako, když Reigo měl neprůstřelnou vestu na stage. Z toho jsem, to bylo diskutabilní. Počkej, jedna věc, OK, to jak měl tu vestu. Tomu jsem se spál, říkal, to je král. Ne, to video. Ale to pak video, to video, jak okolo sebe měl 6 sekuriťáků a jde, kdyby Neviděl? Ne. Prostě je video, který on poslal na Instagram, kde on, no, je vidět, že stojí jako úzdí, že v moment, kdy se začalo to video, tak on byl, můžu? Jo, OK. A šli a okolo něho je třeba 5 sekošů a jenom jde, takhle jde jenom rovně. A takhle se natáčí to video a hraje tam... Ten track, to je jedno, najdi to, kámo, je to prostě, já ti to ukážu. Nedává to tak smysl. Ty jsi s tím trackem hlavně bylo. No. To tam pak hodíme. A kam jde? Nevím, kámo. To je jenom, já aby ukázal, že jako he rolling deep, to je všechno. On je najmul jenom na tu hodinu prostě. Na to video. Ale tam a je čau. Vidět, že ty sekoši se smějou. Ty sekoši sami jdou vedle něho a jsou. To podle mě ani nebyly jeho sekuritáci. To vypadá, že v českém rozhlasu to budou vole, no, nebo tam místní sekuritáci byl jako hele kluci. Jo, prosím vás. Prosím. Já jdu natočit TikTok. Video. A oni. Víš, a popisek, fine, a popisek typu žiju si svůj sen. Kam, bro? Můj tvůj sen je... Hej, furt jsme v Česku. Babička ti dělá svíčkovou, víš? Že není to tak deep, jako... Přestaň s tím. Hlavně, kámo, v momenty si někdo vystřelí na Reiga, když je na stage. Na Reiga? Tak něco je fakt špatně. Něco je špatně, jestli někdo bude střílet na Reiga. Ne, kámo, to je... Kdo by mu co chtěl udělat, kámo, nevím. To no. Možná za cringe, kdyby to bylo trestný. ale počkej, na druhou stranu. Proč? Byly časy, kdy Reigo byl jako... Byl number one, ty vole, jakože... No, ale když hitmaker. Se lidi pištěli, že je kladeňák. I když jsi number one hitmaker, tak jako dokážeš si představit, jako, že třeba v tom hotelu, kde jsme byli, a Kalin by tam měl prostě před těma dveřma 3 gorily prostě, jako bro. Hlavně vole to, že jsi number one hitmaker v nějakou dobu, neznamená, že přece přijdeš o soudnost všechno. No. Vole, jako, sorry, kamo. Já ho neznám, nikdy jsem, vlastně jako na Starfestu teďka jsem ho potkal a on mi říkal vlastně jako dobrá show, tak jsem říkal díky, ale neznám ho, nikdy jsem se s ním nebyl, nevím, jaký to je vlastně člověk, ale ty tracky, co dělá, se mi zdá, že kamo ten týpek nemá jako žádný put, vole, sebe záchovy. Ne, to je to vesnický vypalovačky. Jo, tak to teď, tak teď, jo, teďka nabral to je, kámo dobré. Na feeda Libora Jandu, kámo, jako. Jo. Takže je na to silná demografie, to ne, že to ne. Určitě, no. Jsou lidi, co tohle to poslouchají, ne třeba velkoměsta, ale prostě po vesničkách by udělal. Tak jako samozřejmě, že lidi, co poslouchají drill, tak si nepustí Reiga, budou. To respektuju, bro. yes. Ale začnu epizodu. Tohle je 85. epizoda Gunpoint podcastu. Jsme rádi, že jste se připojili. Was goody. A jak vidíte, nejsme tady jenom my tři, jsme tady s Graham, s Martinem, čus kámo, jsem rád, že jsi přišel za náma. Já taky. A první otázku, co na to mám, začneme úplně basic. Třeba pro lidi, kteří z naší strany tě neznají, nevědějí, co dělají, mohl by se jim zkrátka nějak představit? Jo,
Já, vole, jsem Martin a dělám tracky. Ahoj, Martine. Ahoj, Martine. Ahoj, Martine. Alkoholici, vole, anonymní. Já dělám hudbu. Zpravím ten mikrofon, vole. Já si nemůžu najít normálně vhodnou pozici, ve které bych tady si pofelil celou dobu. Yes. Můžeš si to, můžeš to utáhnout tady na straně. To se dá utáhnout. Jo, se, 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 se. Tak to přesně potřebuji. Aby ti to tam nependlovalo, ty jsi to nechytal takhle podle toho. To je top, tak to přesně potřebuji. To yes. Občas to není lehký. Takže jsi Martin a děláš tracky. Jsem Martin a dělám tracky. Dělám většinou rap, rapu a zpívám. To je tak všechno. Rapuješ a zpíváš? Rapu a zpívám. Takže čím by ses nazval primárně? Jaj, no proto říkám, že dělám tracky, jo, proto už ani neříkám, že jsem rapper, nebo že jsem... Nabík si na tu otázku. Jo, jo, nabík jsem si na ní píčo jak na meč. Proto já neříkám, že jsem, vole, rapper, nebo jako asi většinově, jo, ale dělám prostě některé věci, které jsou jako spíš asi do popu. Hm. A teď jsme prostě udělali to akustický jako liveko, takže, vole, to je... Takže jsi hudebník, jsi interpret. Prostě dělám hudbu, no. Beru se tak, že dělám hudbu, teď mám jako v plánu nějaký věci, co jsou úplně mimo rap, jako vydat, teď je dávám dokupy. Country? Jo, polku. Yes. Let's go, na to klidně zatancou. Kdyby někdo udělal fakt dobrý country album, tak ho cením, hrozně. Ne, to bohužel to padne na nás. Otázka je, může být dobrý country album? Hele, hodně lidí mi říká, že country pochopíš až v momentě, kdy seš jako nejvíc na dně v životě. Tak pochop... Tak damn, ne, damn, ne, počkej, damn. Počkej. Ale že jako ty lyrics, který v tom jsou, tak najednou s nima jako souzníš. Teď country je, co, country je nejvíc simple. Jedu country, na koni. Country je jenom o tom, co ten týpek dělá v ten moment. Jedu v autě a zapnu rádio. Já mám taky takový vibe z toho. Chápeš, že to prostě, co dělá v ten moment. Není to nic, jako co dělá tenhle týden. Prostě skončíš na ulici a pustíš si track, jedu, vole, v autě a pouštím si rádio. A ty jsi jako, kamo, tak to už to chápu. Už to chápu. Tak deep. Ale vím, že víceméně jako hudbě se věnuješ od malička. Jo. A kdy jsi začal, nebo začal jsi rovnou třeba zpívat, nebo šel jsi přes nástroje? Šel jsem přes nástroje. Kytara, viď? Jo, hrál jsem na kytaru, nebo hrám na kytaru od malička. Třeba od 5 nebo od 6, nevím. Damn. Jakože elektrika, akustika, všechno. Vlastně já jsem, když jsem začínal hrát na kytaru, mě se vždycky baví jedna vzpomínka, jak oni brali do zůšky, když jsem se sem přestěhoval do Prahy, tak brali do zůšky, vole, od 12 let. A mě bylo 9 nebo 10 a nechtěl mě říct, že jsem měl volem 1,20 m. Malý prstíky prostě, jakože nemůžu to uhrát. A já jsem přišel, zahrál jsem tracky a oni byli jako, jdem, berem tě. Takže jsem takhle od malička právě do zůšky, to jsem pak jebal, protože jsem tam byla ta nauka a to byla škola, takže to se mi nelíbilo. Ty učí notičky a ty věci. Takže to jsem, doteď nevím noty, takže to jsem pojebal. A no, hrál jsem na kytaru celý svůj život. A ani jsem si nikdy nemyslel, že jako budu s hlasem něco dělat, vždycky jsem se jako zpíval k tomu, ale jako nepřišlo mi to nějak jako extra super. Vlastně brácha začal rapovat a já jsem si zkusil hrát nějaký tracky. A no, tak to začalo. To bylo ještě tehdy v tom studiu tady kousek, ne? Na Jiřáku. Na Jiřáku, no. Na Jiřáku. To bylo trap studio. Pro ty vás, co nevědí, Máme tady s rodinkou delší, větší trošku kořeny. A jde to do historie. A jo, a Iky už se tady hlavně s Martinem zná úplně odmala, takže tak. Jako, viděli jste. Takhle, ono je to, takhle, já primárně se známe vlastně s jeho bráchou. S Davem. Jo, kdy my jsme, to jde hodně do historie, my jsme se jako řekli, to mi bylo 16. jsou léta prostě zpátky, tak jsme si jako řekli, že tyjo, já jsem si řekl, že bych mohl udělat nějakou prostě značku oblečení a nevěděl jsem, komu napsat, jo. A věděl jsem právě, že jeho brácha David, že prostě dělá nějakou školu a umí nějakou grafiku, ne, tak jsem mu napsal, že hej, potřeboval bych nějaký design prostě, chtěl bych, aby se to jmenoval Black Jesus, ne. Tak on, jo, to je mega hustý, kámo, to tak mi něco navrhnul. A druhý den se bavíme, že jo, co kdybychom z toho udělali přímo značku, ne? Tak jsme se jako řekli, jo, OK. A tehdy
mě bylo 16, takže jsem nevěděl, chápeš, pro mě to bylo jenom taký cool, že hej, mohl bych mít svoji značku hadru, což v té době dělal málo kdo. Tak jsem se jako do toho pustil a tak podobně a přivedl jsem do toho svého bratrance. Po naučení. Každopádně, long story short, prostě David z toho ve finále vycouval, že jo, protože samozřejmě on to najednou se začne objevovat taky ty věci, že si uvědomíš, OK, nebo je to tak easy, že jo, a nefíloval prostě ten commitment, ale furt jsme jako spolu nějakým způsobem fungovali a on pak začal dělat hudbu tím, že jsem vlastně jsem něco chtěl natočit pro ten Black Jesus a potřeboval jsem nějaký jednoduchý beat. A tehdy jsem vlastně jsem věděl, že on má nějaký potenciál a bavil jsem se tehdy, nebo bavil, prostě byli jsme vždycky s Morrisem, že jo. No tak jsem byl, že jo, to je ten kluk, on je celkem jako, celkem talentovaný, mohli byste se nějak seznámit, třeba byste spolu něco mohli upít, že jo, to a to. Takže postupně David začal dělat věci pro Morrise a pak jeden den se prostě rozhodl, že to zkusí, no a dneska je Dorian. Já si a vlastně začínal dělat beaty, no. Dorian mixtapes. Který nevyšli. No. No. Jo. Jo, ale nikdy. Furt chtěl, abych to opakoval. Řekni 12.5. Dorian mixtapes. No, Dorian mixtapes, předtím DA. Dave Vačisko, Villager ještě kam. Damn. No. Villager je úplně OG producentský volenik. On dělal vlastně i Maniakovi něco produkovat. V té době mám pocit, že na tom Maniakovi albu Husky. Je, jedno z těch starších má nějaký beat. Yes. A vrátíme se ještě k tobě, kámo. Z toho hudebního hlediska, kdo byl ta tvou inspirací? Dá se říct, že třeba právě brácha, nebo někdo úplně to jako asi jiný? Není, nedá se to tak říct. Jakože okay. Díky němu jsem měl možnost to začít dělat a díky němu jako mi došlo, že se to dá dělat a že to je vlastně jako, že to může být fajn, nebo že to je dobrý. Ale jakože nebylo to, že jsem... Já jsem totiž moc jako rap, vlastně když jsem ho začínal dělat, tak jsem moc neměl rap naposlouchaný a moc jsem ho ani jako neposlouchal v té době ještě. Mm-hmm. Jen tak jako přesně Suicide Boys jsem byl hrozně a jako nedá se říct, že by někdo byl jako vyloženě, dělám to, protože chci být jako někdo, Travis, vole, whatever. A to nemám, no, nebo nikdy jsem to jako neměl. A jsou artisty, kteří měli třeba dopad na to, jak se vyvinul třeba tvůj zvuk nebo jak tvůj sound jako vypadá teď? Časem no, až jako spíš teď, spíš jako poslední třeba rok, tím, že víc tu hudbu, už to není jako většinu času, že prostě vezmu někde beat z YouTube, ten si pak koupím, prostě že nekupujeme jako většinou licence, nebo dost často teďka nekupujeme licence, ale sedneme si s nějakým producentem, jako uděláme ten track, nebo ty nové věci, co tvořím, tak vlastně jako píšu i ty tracky, i tu hudbu jako sám. Tak tam je to hodně poznat, spíš jako spíš jako ten poslední dobu. No. Začátku to bylo jako hledám beaty a co mě baví, tak to vlastně jako tvoří, jaký ten sound je. Jo. Že jako nahrávám do věci, co mě baví a ty beaty znějí vždycky nějak jinak a není to jako, že já ten člověk, když neděláš ten základ, tak jako tam není tam propsaný vlastně. To je to, co říkáš, je celkem dobrá myšlenka. Jsem zrovna nedávno přemýšlel, víte, jak posloucháte prostě nějakého umělce nebo tak, a je dobrý a po nějakém čase všechno začne znít stejně. Jo. Tak to asi možná je jeden ze způsobů, jak možná neznít furt jako stejně. Víš, jak třeba, když dám příklad The Baby. Jo. Tak to je jako, je dobrý a je to furt. Hele, ale to je podle mě to, že on má nějaký skill, on jako očividně umí rapovat, umí nějakou flow, tohleto umí psát. Ale nemyslím si, že bude tak jako kreativní člověk, protože kdyby byl kreativní člověk, to přece jako mě by nebavilo vydávat, vole, 24 nebo 50 stejných tracků furt jako dokola. Ani by mi přišlo, že jako to nemůže nikoho bavit. Vlastně jako, že to je třeba věc, který já si všímám až teď, ale a obzvlášť říkám zase poslední dobu, já teď dělám hodně jako singly, každý ten single je vlastně jiný. Když to porovnám s trackama, co jsou třeba na posledním albu, tak je to zase úplně něco jiného. A mě vlastně baví ta různorodost, jakože se dokážu prostě dokážu dát pomalej track, kde prostě víc jako vlastně mluvím, jako rapuju, ale jako je to spíš povídání a pak právě něco jako zaspívám. Mě baví tady to, že se dokážu jako vyjádřit jako spoustu způsobama a to podle mě on by potřeboval, aby mu buď to někdo řekl a teď vole, tady máš producenta, dějte spolu a ten producent ho bude tlačit, aby dělal nějaký jiný beaty, nějaký jiný podklad a do toho on se pak jinak jako otevře,
No, anebo prostě, vole, má jenom to. To mi přijde cool, že ta, vlastně ta linie mezi jako tím, že je třeba někdo rapér a někdo, jak říká, že i sobě říká, že jsi prostě hudebník, jak ta linie se začíná, mi přijde, v Česku dost, momentálně, tak ta linie se tak začíná mazat. Jasně. Že už jako je hodně jako umělců, kdy si řekne, že jo, je to jako rap, ale nemůžeš úplně říct, no není úplně. No. Je to prostě něco mezi, víš, že týpek právě přijde s něčím, pak s něčím a je to celkem zajímavý. A právě proto si myslím, že možná, myslíte si, že rap převezme jako to žezlo v budoucnu? Je. Jako to je ten rap, pop. Já si myslím, že už to je. Už to je. Nebo, no, z velký časy to podle mě jako je. Už když vidíš teďka na Majalesu, že prostě kdo jsou ty hlavní artist, kdo jo. to zakončil a kdo prostě jsou, na kterých chodí nejvíc lidí, tak už je to prostě rap pop, už je to tady jako naše generace. Hrozný argument jako proti tomuhle je vždycky někdo řekne, no ale čísla na Spotify neznamenají, že to. A oni většinou jakože budou, jako proti argumenty budou jakože ten pop vede, furt jsou jako... No ale, vole, na Marka Ztraceního dojde, vole, 3 Edeny, to je, vole, 105 tisíc lidí. To je prostě, to tady nikdo z toho repu neudělá. Jenomže to je kurva proto, že Marka Ztraceního, ty, vole, ty lidi poslouchají 10, 15, 20 let. No právě se to akumulovalo. Jsou to lidi, co ho začali poslouchat, když mi bylo 20, tak jim je 40, mají rodiny, prostě on dá koncert a oni tam jdou koupit celá rodina jistek, kde jich tam 6, prostě. A mají lové ty lidi. Prostě jo. Když, vole, Kelina poslouchá 800 tisíc nebo 900, teďka, vole, přehodil 900 tisíc měsíčních posluchačů. Většina z nich bude, kamo, to je píčovina úplně, to je blázen, to je crazy, no. No tak většina z nich bude mladá hrozně a nemají jakoby ani love na tam, prostředky, prostě chodili jako, nedovodvezou se do Prahy na koncert, vole, z celé republiky, takže tohle to potrvá ještě hodně jako let, si myslím, než ta fanbase jako vyroste úplně do tohohle. A tak skončí to stejně, jako taky Kalin bude mít 105 tisíc lidí klidně na koncertu, až jakože víš, ale 100% možný, no. No, no to poroste, jako, ale... jako pár měsíců se tady všichni bavili, že jako mít přes 600 tisíc je jako neskutečný na Česko. No, a teď? Teď je 900, takže ta laťka, já si myslím, že teď právě ta jako mladá vlna celkově, tak to budou ty jako ty průkopníci a jestli přijde ta další nějaká ještě generace, který jsou teď mladší než my, tak u nich si myslím, že by to mohli vzít až i do zahraničí. Protože jakoby je to prostě ten jak rap, tak i pop, tak to je prostě žánr, který prostě populární tady v Česku, bych řekl třeba začal být posledních třeba 10 let jako hodně exponenciálně. To. A když si řekneš, že třeba například prostě Milion Plus, když jsem to začal poslouchat já, tak prostě v té době ještě Logic, to byl underground shit, jo, prostě to bylo špinavý prostě... Špinavá hospoda. Jo. Rubín, špinavá hospoda a prostě v šapu, starý šapo, ještě zaholený. Spocený, kde se tam byly namačkaný ve 40 lidech. Že paradoxně tam byla nejzábavnější akce. Jo. A lidi prostě ještě říkali taky to, jak to můžeš poslouchat, teď ty jejich texty prostě nedávají vůbec žádný smysl. A říkám, ale je to dobrý, prostě zní to dobře. A teď prostě... Tehdy to bylo taký punkáčství vlastně, v podstatě ten rap. Jo, to bylo, že jsi punkáč. A teď je to prostě mainstream, teď to prostě poslouchají všichni, že jo? A jsou pořád jako noví a noví interpreti. A lidi, co předtím tohle poslouchali, tak to poslouchají doteď. Takže se to akumuluje. Moje taková osobní teorie tady toho, vole, jako mainstreamování toho rapu je, že prostě přišli lidi, kteří začali dělat jako ty věci melodický. Není to jenom, že rapuješ furt ve stejný tón, furt jenom jakoby flow měníš a měníš, co říkáš a jako nějakou message. Ale ty melodické linky jakoby dělají ty lidi dobře a zajímavě prostě. Vole, Viktor s Kellenem, to je jasný příklad toho. Takže toho popovýho posluchače to osloví tím, že to je jako hudební, že to je zábavný, že to je jako... Že, na první poslech, že si to zaspívají taky. Jo, líbí se ti to. A vlastně si myslím, že všichni vždycky říkají, že ten rap to jsou hrozný texty. Pičo, já nevím, jestli někdo z těch lidí jako poslouchal pop a počet si popový texty nebo rockový texty tady v Česku, ty rapový texty jsou prostě lepší. Nebo většina těch rapových artist tady bude mít jako lepší texty. Spousta těch starších lidí jako nepochopí nějaký, vole, slangový věci, jakože nepochopí, co to znamená, vole,
že vole, máš kapsy plný sejra a pak si říkají, pičo, co to... On nosí nivu v šortkách, co mu je kam. Ty mladý, já jim nerozumím. No. A já si myslím, že budem stejný pod časem. A takhle je to se všem, všechno, co je nový, tak dostujem není... Dostujem se tam. A mám na tebe ještě otázku. Ty jsi mi částečně odpověděl i na tu další, no. Ale kam si myslíš, že by do budoucna, do dalekého klidně budoucna, měla směřovat vlastně ta česká hudební rap lomeno popová scéna? My se bavíme z toho hlediska, že právě co jsem už nastínil, že třeba by bylo hustý to vzít do zahraničí s tím, že pak ty český artist by konečně měli sílu na to se porovnávat jakoby s tou světovou špičkou, že jo? Jo, já to vnímám stejně a jakože mě nehraje otázka, jako jestli vole zahraničí nebo ne, to mě přijde jako docela jasný, protože přesně podívej se na Kelina, když má vole 900 000 měsíčních posluchačů, tak jako co tady chce ještě jako lovit. Kam dál? Jako 10 milionů jako mít asi z Česka nevytáhne, to prostě jako každýho to bavit nebude. Jo. Něco tam určitě ještě vole se dá vymáčknout, to je jasný, ale... A jakože posluchači na Spotify nejsou všechno, bojíme se prostě o ty celkový fanbase. Jo. Ale pro mě otázka, jestli jako a ty lidi začnou dělat rap nebo to, co dělají tu hudbu v cizích jazycích a tím půjdou do zahraničí, jakože jestli prostě někdo ve svým rodným nebo v anglicky, nebo třeba někdo mě dobře německy, jak prostě začne německy rapovat. A nebo jestli se ta hudba dostane na úroveň, jako je vole německý rap, francouzský rap, španělský rap, prostě já to poslouchám, nerozumím ani piču Němcům, neumím německy ani slovo, ale to prostě poslouchám, dobře. Přesně, a baví mě ta hudba, poslouchám, protože mě baví ta hudba, takže se to takhle jako, to by byla ta hustější věc. Jako já si myslím, že by to právě mělo jít tímhle s tím způsobem, právě si, víš co, máš ty americký prostě artist, že jo, který prostě jsou celosvětový, že jo. A ty jako, jak se s nima chceš porovnat? Přitom třeba ani nemusíš být vysloveně třeba horší umělec, ale seš limitovaný tím malým rybníčkem, který tady je. Ale jak Martin říkal, že lepší varianta by byla, kdyby se ponechala ta česká mluva a jenom se to přenášelo do jako zahraničních tracků, je to lepší, protože tam je třeba rozdíl mezi hudbou a mluveným slovem. Víš, to mluvené slovo ty se musíš přizpůsobit, aby tomu rozumělo co nejvíc lidí, ale ta melodie dodává tomu přesně. To, tu message, jo? To, co s tebou rezonuje nejvíc. Takže si myslím, že třeba, já nevím, když už jsme jako u Kalina teďka chvilku, tak Kalin s tím, jak unikátní má nějaký svůj sound, si myslím, že by ho i jako zahraniční interpreti brali na svoje tracky. No, já jsem si jistý, že to se jako za prvý stane a za druhý, já se vsadím, že těch 900 000 není všechno z Česka. Stop, když si otevřu Spotify, jako vole Spotify statistiky, Charts, yes. Tak no, já vole, no, tak já nevím, jako vůbec tohle to neřeším, vlastně aha. Odkud, kde. Jo, já tady mám vole 2K lidí z Německa, 160 000 Česko, 23 Slovensko, 2K Německo, 1000 Belgie, 1000 Portugalsko. Buf. To znamená, jakože čím se ti ty čísla budou víc nefukovat, to je přesně, já taky poslouchám nějaký Poláky, protože mi vyskočil na YouTube, yes. Nebo tohleto. A taky rozumíš pastelku mít... polštině. Jo, jo, jo. To bude jako právě, přirozeně úspěšné. Právě Morrisovi se stalo, že vlastně jeden track mu vybouch, kámo, tam někde v Indonésii. Ale právě protože něco, co říkal on v češtině, tam u nich něco znamená, že jo. A oni prostě se na to chytli a úplně prostě začali na to dělat TikTok videa úplně random prostě. Kde oni jezdili na motorce, do toho hrál Morrisův track prostě v češtině a oni tam jezdili na motorce. Jo, jo, jo. Přímě, když jsem to viděl, tak jsem byl. Ha? Bylo to, ale on to sdílel a byl. Yes, shoutout, kámo, Indonésie. Já někdy takhle vidím TikToky, jak vole, někdo myje svoje auto nebo je v gymu a hraje mu tam lalala, vždycky to. Píčo, dobrý, no. Vůbec nevím, jako přesně, nevědí, co to znamená, no. Prostě si to pustí, řekneš, hard. Dám si to tady prostě. Přesně, na TikTok, vole. Algoritmus si to našel, a to je úplně... Jo, ale kolikrát si něco pustíš a jedinej koment, hard. Máš nic, hard. Dobrý, hard. Stalo se mi to teď, našel jsem skvělý track, ty vole, od týpka, co má 30 000 na Spotify, nějaký zahraniční úplně. A prostě mi to doporučilo Discover Weekly, kde jsou většinou hrozný sračky a jenom to na repeat teď, ty vole, furt. A nemám k tomu nic jiného než hard. Ono to stačí kolikrát. Yes. Každopádně, včera Octagon. Jo. Ty jsi tam byl? Tohle. Byl, no. Byl. Co, jaký to bylo? Hele, já jsem, jakože, nejsem, vole,
Nerozumím tomu nějak extra, já jsem byl na prvním oktagonu v březnu v Ostravě, protože kámoši chodějí a tak mě dotáhli, jakože to, tak se mi to líbilo, byl jsem tady v Praze a ta Ostrava byla lepší jako zábava, jako zábavně. Ty fighty byly včera, se mi zdály hrozně nudný. Hele, furt, vole, to jsem slyšel od více lidí. Celkem, no, upřímně. Kono to bylo všechno situovaný na toho Kincla s tím Vémolou, ten zbytek byl tak jako... My jsme byli v Liberci a tam jsme si to upřímně jako užili, ale včera jsem slyšel, že prej nic moc, no. Víš co, vole, v Ostravě byl hlavně Žo Kozma a měl tam, vole, fight Lohore s nějakým Čechem, yeah. Si nepamatuju, a Lohore byl, to byl skvělý fight, mi přišlo, vole, kopačky na hlavu, bomby prostě. A vole, včera mě se to zdalo, jo, mě se to zdalo včera samý, vole, grappling, samá zem, pičo. Yeah, yeah. Jako minimum strikingu a no. Jo, chci taky vidět pecky, ne? Dej mu pecku, jo, ne? Přesně. A hlavně stoje si dejte, jo, prostě. Za kámo, víš, trash talking a takhle, i to promování, že ty lidi do sebe jako nejdou. Mm. To škoda. Nechceš přijít o fanoušky, prostě, podle jo, mě. Ale... Víš, jako, že to budou řešit už na úrovni, vole, já teď nechci říct, nebo jako, ne všichni určitě, ale budou tam takový lidi, že jo, který prostě budou jako, no já teď tady, vole, se budu nějakou fanbase, tak já nechci tady, vole, někoho urazit, takže radši... Jestli toho z toho nemám rád, kámo, to, co přesně dělal, jak byly ty prezidentské volby Nerudova, tak to se mi přišlo, že mega dělala, že jako byla na půl, strašně na půl a já říkám, kurva, řekni, že ti něco sere. Se, no. Řekni, že ti to sere. Nebo... Vypadáš jak loutka. Jo, běž na nějakou stranu, říkám, já jich chci volit a běž na nějakou stranu, jenom abych věděl, kdo jsi. Že nemám rád tohle, to přesně jako hlavně nikoho neurazit. Řekni, jak to fíluješ. No, jasný, za mě. Jasný, no. Ono to podle mě jako i v dlouho, in the long run, prostě ti to jako udělá lepší fanbase, si myslím, když prostě máš svoje, dejme tomu, hodnoty nebo názory, za kterýma si, vole, stojíš a jakoby fakt seš, protože nelžeš a protože to fakt si myslíš, tak seš konzistentní v těch názorech. Yes. Tak prostě ty lidi, kteří s tebou souhlasí, tak se tě najdou a ty, co s tebou, jakoby ty, co s tebou nesouhlasí, tak se k tobě nebudou srát a nebudeš mít jako naplaveninu, vlastně naplaveninu, která vlastně jako, kterou nezajímáš. Yeah. Prostě, než když budeš jako všechny strany, všude, vždycky. Protože a oni i ty tví fanoušci jsou o to víc potom real, protože jo, víš, že za tebou stojí kvůli tobě. Jo. Víš, že lidi jako instinktivně se vždycky přilepí na jednu stranu, třeba nevím, jak je to ideologicky, že jo, nebo náboženství, jo. I politicky a takhle. A tím si vytváří štít proti té druhé straně. Víš, že se vystavuješ kritice jenom z jedné strany. Když seš jakoby independent a seš prostě, hele, distuješ v obě strany a tohleto, tak se vystavuješ kritice z obou stran. A to je, ty lidi nejsou ochotní tohleto dělat, protože prostě nejsou ochotní se potýkat s kritikou z obou stran. Ty jsi dělal celou mapku takhle. Jo, já jsem nad tím totiž přemýšlel, protože potom ty tví fanoušci, ty víš, že ty tví fanoušci s tebou jakoby rezonují kvůli tomu, co ty jako reálně říkáš, protože nejseš na jedné straně a oni nejsou součástí té strany, proto s tebou jakoby to, já jsem na té straně, kde je větší prdel. ale víš co, ale tak to máš a tak si za tím stojíš a tak to držíš. Jo, a ty lidi to vidí a jsou, hej, on myslím si, z toho má prostě cecky. Tak jako, můj Twitter mluví za vše. Jo, to jo. Jo, vlastně, co si myslíš o našem Twitteru? Někdy na mě vyskočí věc a říkám si, uff. Je dost. More. Jo, teď naposledy, co je to tam urazilo? Jo, to jsem tam poslal nějakou fotku, nějaký holky zhrbený. Jo, Ježíši Kriste. To jsem nezaregistroval. To je, on tam Puffy napsal, co ono to bylo? 6 vín, 17. rande. Tady to dáme. A co za to dostaneš? Já jsem to viděl. Má zhrbený, ty záda. To je strašně skurvená věc. Ne, mě jenom rozesmal, jak jsi tam dal tu fotku, jak tam ten čváb dává tu... Jo. To jsem cíknul, říkám, tak ty seš fakt nemocný. Víš co, jasně, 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 kamo. No, to jsem tam něco napsal, jo, jak je... Jak si holky dávají týpka, který jo. Už je 50krát poduje. To bylo skvělý. Ten šváb, ty pičo, to jo, no, ten sype. Ale kámo, jakože na Twitteru nemůžeš čekat nic dobrýho nikdy. To je, vole, jako, jak když to nějak řeknu, haha, funny, vole, jako nevyjadřu se k tomu, ale ani když mi zase nevidím něco, co mě sere. Jakože mě, vole, vadějí vlastně lidi, kteří mají potřebu ke všemu se vyjádřit, ke všemu dát svůj názor, přiložit jako to přesně, vole,
k čemu to je dobrý, že jako pod každý post se vyjádří, že prostě tohle vypadá na piču, jo. Ty vypadáš na piču, tohle je na piču, drž hubu, prostě to vždycky vidím kamo nějaký reelska. Drž hubu. Hej, bo co, že jsi teď vzpomněl na nějaký komentář u sebe, tyjo, a víš, drž hubu. On to vytrigroval. Ty víš, že on tam má komentáře, prostě milion tisíc pozitivních komentářů, ale nevím. Zaměřil se na to, drž hubu. Ty čurák. Já jsem právě, tyhle ty komentáře, co jsou jako drž hubu, nebo vypadáš jako píča tohleto, tak to mě netrápí. To je jako haha, OK, tak si skopnu. Mě vadí komentáře, který jako, nebo bolej mě komentáře, který trochu cítím, že jako trošku hitujou home, že jako vlastně se jako nějaká taková jako vlastně konstruktivní, nekonstruktivní hate, ale jako má point ten týpek, a když vždycky jsem říkal, au, pičo, tohle zabolelo. Ale... A vždycky tam jsou taky. Kámo jsou. Svině, který se trefí hezky pod ten štít. No. Co jsem chtěl říct, vole, vždycky vidím nějaký reelsko nebo TikTok nějakého podcastu, kde někdo něco mluví, většinou to je nějaká kontroverzní věc prostě, nebo nějaký kontroverzní take. Vždycky je tam komentář. Dneska musí mít každá mrtka podcast. Každý nikdo má podcast prostě. Nemusíte mít všichni podcasty. Kamo, nemusíš to komentovat. Drž hubu. Jako ne, ale když, jako, to je přesně ono. Když vidím něco, co se mi nelíbí, tak se prostě na to nedívám. Jdeš dál, dáš dislike, neukazujte mi tenhle kontent. Přesně, a toho člověka to třeba baví, já mu to nepotřebuji ukazit. Já mu to nepotřebuji kazit. Třeba to je někdo, kdo není zvyklý na tu kritiku a já prostě nejsem tam od toho, abych ho jako píčoval za to, že dělá, co ho baví. Jo, a ten mindset nemá jako většina lidí. Já se přiznám, co rád dělám, když vidím třeba nějaký podcast, kde jako řeknu fakt jako hovno, jo. Tak si to většinou rád stáhnu a posílám to pak do skupiny a směju se tomu. A není to, že bych veřejně šel a začal je víceméně jako nějak hejtovat. Jako pokud je to někdy kravina, když je to fakt extrém, tak už jako... To skončí ani, u vás ani na story. Ani veřejně nehejtuji, jenom to tam dám a řeknu no comment, nebo něco takového. Řeknu jenom, já to tady jasně, nechám. Já se taky směju věcem. Máme taky, vole, s klukama skupiny, kam si posíláme prostě... Co kdo dělá, smějeme se tomu, vole, kdyby ta skupina líkla, tak jsme, vole, mrtví. Mrtví, všichni mají ten jeden zamřížema. Všichni mají ten jeden grupčet, který by skončil tím, že máte fízly pod oknama, vždycky. Přesně, no. Ale nepotřebuješ to těm lidem spát. Mám otázku. Pojď do mě. Minulou epizodu anglickou myslím, tak jsme zrovna řešili to, jest to věc. Byl bys radši, kdyby tvoje holka našla tvůj group chat nebo zprávy s jinou typkou? Mně je to asi jedno, já nemám nikde žádnej jako takovejhle shade. Damn, he played it safe. Politická odpověď. Čistý, koukej, ale ne. Nechci nikoho urazit. Dobře, takže počkej, takže jestli mám vybrat, tak by byl radši, kdyby našla zprávy s jinou typkou. Jo. To jsme řekli, to stejný. Yes. Stopro. Ale je to proto, že tam není žádný shade a v tom group chatu by se dalo něco, ne? No tam se stopro dá ale něco. Ale na tvý homeboys, kámo, i. No jasně. Takže pošleš prostě. Nejhorší, to není už jenom o tobě. Takže vy jste všichni takový čuráci. No. Jo, občas. Hej. Rekreačně jenom. Jasně. Jo, přesně. Tam je to taková terapie skupinová. Já mám rád, když někdo posílá zprávy bez kontextu, jenom prostě fotku nebo screenshot a nic k tomu neřekne. To tam hodí, že good luck mezi volky. Poperte se s tím. Jo. Vlastní názor si udělejte prostě. Teďkon jsem chat, by the way, že v Americe vyšla teďkon statistika, že 70% lidí, kteří mají rozlučku se svobodou, tak vždycky podvedou. Jako na té rozlučce? Na té rozlučce. Jako s těma stripterkama, jo, a takhle. Třeba. Něco. Nebo s kámošema. Damn. To už je problém. To už je dost. Latentní homosexualize. To je jako ve vězení. Pseudohomosexualita. To je nový termín? Ne, to není nový termín. Když jsi ve vězení a jsi tam dlouho a už nejsou čaje, se přizpůsobuješ prostředí circumstances. Jo, a nějaký týpci tam prostě trpí tou pseudohomosexualitou a nějaký ty jako
slabší jedinci tam budou jako holky ve vězení. Jejich bitches. Mm. Jo, že začnou prostě... Co děláš, víš, adlibs? Víš, jak máš ty trička, jak si uděláš z toho toto, tak to začal nosit a jsou tam prostě... To tam nedělaj, ne? Dělaj, bro. Já to viděl jenom ve filme. No, já jsem taky nikdy nebyl ve vězení. No, jako... já jo. Musíte pozvat nějakého experta na to. Vlastně. Pafu byl ve vězení. Ty jsi byl ve vězení? Ne, jenom ve vazební věznici. Ne, jak dlouho? Vlastně vězení. No, to je tak tam vězení. Si ale neviděl všechno tohle, ne? Ne, to jsem tam neviděl. Byl jsem tam na samotce, naštěstí. Proč, byl kamo? Byl jsem tam jenom 3 dny. No, řekni tu story. No. Rozličaj. Hele, hele, pohrotil jsem se s frajerkou. Ten nějak jako večer předtím. Jo, 2 večery předtím vlastně jsem se pohrotil s frajerkou. A ona mi vylila prostě na ksicht ve spánku to, vodu. A já jsem se já mám reflexy z toho, že mám bratra, ne? Tak jsem se probral a prásknul jsem a rozbil jsem tu skleničku a ona začala úplně panikařit, že jí jdu zmlátit, ne? A úplně, byl úplně, a začala brečet. Ty mě biješ, ale celá moje krev byla jako od krve, že jo, z toho a byl jsem, oh, kurva, tak jsem si zavolal sanitku, že jo, protože jsem myslel, že jako vykrvácím, tady mám jako napůl, to bylo rozřízlý jak svině a pak vlastně v tom, ona tam jako hysterčila, to jsem nechal bejt, říkám, ty jsi kráva a místo, vlastně, když jsem volal ty sanitku, tak jí slyšeli tam vzadu, jak říká, ty mě biješ, nechápu, že jsi takový chlap, ty mě chceš zbít, blablabla. Prostě měli jsme vodku, byla ožralá, že jo, takže prostě tam hysterčila. A místo té sanitky přišli vlastně policajti. A teď problém. Máš tam holku, co prostě brečí, rozteklý make-up, a všude na sobě měla prostě mojí krev a bydleli jsme v garsonce a všude v tom bytě prostě stříkala prostě z té mý ruky krev a vypadalo to tam fakt jak z hororu, kámo. A já byl úplně, chápu, jak to vypadá, ale... Přísahám, že to není tak, jak to vypadá. Jo, není to tak, jak to vypadá, jo, a oni úplně prostě rovnou mi dali želízka, že prostě... Dva tíhá sílí a ona, ta holka se uklidnila v ten moment a byla úplně, kamo vedete? Ne, nic, prostě, že to... A oni prostě vůbec si to nezajímalo, protože říká, jo, to chápem takhle, když jsou násilníci, tak je vždycky ta ženská se snaží chránit, blablabla, odvezem si ho a pak s vámi bude mluvit, prostě, takže prostě mě odvezli rovnou. Odvezli mě rovnou do cely, byl jsem tam prostě 2 dny, dostal jsem právníka a já jsem mu řekl teda, co se stalo. Jo, ještě další věc. Borka měla, byl Halloween, tak ona měla fejkový taky ty jizvy. Jo, jaký timing. Jo. Jaký timing. Takže má od krve a měla ty fejkový jizvy jako namakeupovaný. Jaj. Ona vypadala jak Frankenstein. To je, vole, nic nehrál do kare. Nic. Já tenhle ten příběh se třeba 4x otočil, kam jsem to vůbec nečekal. Ty už když jsi začal říkat, ne, že ti polila v obličeji a já se teď se tak zastavil, čím? Tak já jsem čekal, že nějaký vosk nebo něčím, prostě nějaký bůčo, že tě zapálit chtěla prostě benzínem, vole. A pak ty, že se zvohnil rukou, tak jsem čekal, že si napálil ona druhou o radiátor nebo něco. A ty furt to... No a pak jakoby, jo, když mě zatkli, tak jsem byl, já jsem spal, tak já jsem byl v trenkách, kámo. Takže vlastně... Počkej, ty jsi byl jenom v trenkách? Já jsem byl jenom v trenkách celou dobu, pak mě, teda nejdřív, než mě vzali do té věznice, tak mě vzali do nemocnice, to bylo taky zajímavý. Já v trenkách a 2 policajti mě tam v želízkách eskortovali, aby mě prostě sešili ten palec, že jo. Ten doktor úplně je nebezpečný, týpek se na mě podíval a byl, asi ne, a já byl, this bitch, jak asi ne, dobře, no, tak jo. A pak jako když mě propouštili, tak chtěli, jako já jsem měl ten, jak se tomu říká, mungus? Ten mundur. Mundur, yes. To je hábit vězeňský.
No, a říká, a Borka mi říká, no, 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 ať to dám tam do krabice a vrátím, ne? A já říkám, no. Trenky. A jako hodíte mě pak domů? A oni, ne, že to musím dojít, to bylo asi nějakých 4 kilometry, či co. A já říkám, já mám to, já mám jenom trenky, vy jste mě zatkli v trenkách, tak jako můžu si to aspoň nechat. Typka na mě koukala minutu a řekla, jo, ok, můžeš s tím jít. Ty jsi šel v munduru domů. Jo, shit. V mungusu. Hele, v mungusu. Kámo, protože pak jsem, pak bych byl, hele, tak jak si mě tady nechcete mít za 20 no, minut zpátky, Indies, tak asi. Indies, Indies, v trenkách. Jo, no. Tak dneska bys to uhrál na nějaký prostě protest. Jo. Jo, protestu proti oblečení. Yes. Chci svobodu prostě. Jo. 2023. Přesně tak. To je crazy. Ne, to je ta story, když Puffy mi zavolal pár dní potom, co se to stalo, ne? Já to poslouchám, moje první otázka byla, ty s ním furt seš? No. To je jediný, co mě zajímalo. No. Ty s ním furt seš? On byl, no, ono to nemyslel, říkám, To je ten toxický vztah trošku. Tak nebyl čas se rozejít, jo, když seděl, vole. Jako. Damn. No, říkám to klukům a ty pci úplně. No tak konečně můžeš začít trepovat, ne? To už je, to už je krok od toho, už co? Už tam byl, jo, tak jo. To? Teď je už to, jsi je to real? No tam prostě železný záchod, všechno. Mám další téma. Trošku z jiného soudku. Proč vznikají situationships? Z vašeho osobního úhlu. Proč vznikají ty situace, kdy pro někoho, kdo by nevěděl, co je to situationship, tak je to vlastně to, že se bavíte s klukem či holkou a jste v podstatě ve vztahu, ale nejste oficiálně ve vztahu, jste v takým něco mezi. To vzniká jenom proto, že holka se bojí, že zdrhneš, když prostě na tebe bude vyvíjet tlaky a ty nechceš řešit, ty to chceš. Jo, proč s ním jdeš do toho vztahu? No, protože chceš mít otevřený dvířka. Já si myslím, že obecně jako oba, jako i hokej kluci chtějí jako ty výhody vztahu, ale nechceš jako tam ten commitment. Ty povinnosti, nechceš ty povinnosti. Myslím, že lidi, co tohle vole mají jako často tak píčo, to je prostě, protože ty chceš jakoby mít přítelkyně nebo mít přítele, prostě je to hezký, vole, staráte se o sebe tohle. Ale pak, když něco jako se trošku ti přestane líbit, tak z toho situationshipu můžeš prostě jako tak guilty free vlastně jako opa. Z toho vztahu to úplně není tak lehký, že se jako vymotat. To už je prostě vole nějaký, nebo myslím si, vole, že většina lidí to asi tak má. A ty to vnímáš jak, Dave? Já s tím souhlasím. Jo, myslíš si, že situationship je něco, co by se mělo praktikovat? Nebo mělo? No. Nebo přijde ti to špatný? Pokud to obou stranám vyhovuje, tak. No tak většinou to jedné straně, většinou pak už jo, to já, jedné straně cítím, to vždycky jakoby, vyhovuje víc. Já cítím, že on tím někam míří. A ty jsi zkušený v tom? Já? Mm-hmm. Ne. To je teď ten, vole, ten, jak se to jmenuje do píči? What are you doing? Me? Nothing. Yo, I'm just chilling. Hey, I'm just chilling. What are we? Special friends. Special friends. Ne, ale například, já se ptám z toho důvodu, jak to jako vnímáte, když například by chtěla holka s váma bej a vy víte, že ona s váma chce bej. A vy udržujete v tomhle situationshipu, kdy ona je třeba skvělý člověk, víš, co je vám s ní dobře a tak podobně, jenom nechcete udělat ten commitment. Hele, z jakého důvodu byste nechtěli udělat ten commitment, když oni víte, že je to dobrá holka? Ne, občas může být dobrá holka, ale vím, u nějakých holek, teda teď jsem zadaný, teď jsem v pohodě, ale předtím jakoby byly nějaký holky, který jsem věděl, že jakmile bych jí dal jakoby status. Ten status, tak by v její hlavě něco switchlo a začala by být crazy. Vím, že už se prostě snažila třeba přehnaně dělat, jako mě kontrolovat, jako kde jsem, co jsem, to. Už to tam prostě vidíš ty známky a prostě seš úplně
jakmile ti řeknu, že jo, tak vím, že ty prostě to nezvládneš. Jo, kde ty červený vlajky furt vlajou moc vysoko. Jo, červený vlajky furt vlajou, ale ne. Víš, co ty chceš, přesně jak říkal tady, kde je ty benefity toho vztahu, ale prostě nechceš tady tohleto, nechceš, aby vlastně tě mohla nějak jako píčovat, že jo. Ale třeba nějaký týpci vidějí nějakou třeba problematickou historii té typky a jsou. Nevím, jestli se s tím chci úplně oficiálně jako asociovat, tak... Pak podle mě, když máš nějaký, většinou to fakt je tak, že ten situationship jako předchází nějakému vztahu, mám takový pocit, že prostě, a ty když pak jdeš do bodu, kdy ta holka se ti ptá, nebo řešíte tak co, tak podle mě jako správně, vole, jakože nemlžit, neříkat, ještě uvidíme, to přesně říct. Hele, nefíluj to. A pak to jako katnout, nebo se, vole, dohodnout na něčem, co je pro oba, vole, jako v pohodě, anebo vztah. Já si taky myslím, že jakoby, jako dle mě tohle, to bych jako já osobně nemohl udržovat moc jako dlouho, protože přesně... Smrdí to pak. Už mi pak z toho je blbě, že jako, že nikoho... Smrdí to nějakou manipulací, ty vole, no, nějakým, vole, gaslightingem trošku. Jak dlouho by maximálně měl trvat nějaký situationship? Jak dlouho by měl trvat? No, maximálně, aby to bylo jako morálně ještě únosný. Nepokutovatelná lhůta. Já bych řekl, že tak 6 měsíců. Fakt jo, to je dlouho. Já bych řekl třeba 3 max. Jakože... Kolik ty? Já tady vím... 35 a půl roku. Já se přiznám, že já jsem master situationshipu. A že jako já jsem schopnej to držet klidně 2 roky. Fakt jo. Ty pičo. A jakože, a je to jako exkluzivní, nebo? Jo. Jo? To neznělo moc. Jo. 80 na 20. Hele, když jednou půjdeš jinam za rok, tak jako je to skoro 99%. Procentuálně je to dobrý. Ne, koukej, ty seš 100% loajální tomu situationshipu. No. Tím, že nedáváš ten plnohodnotný čas někde jinde. No. Chápeš? Počkej, já tady vidím, já tady vidím jako skuliny, jako který má, by se tady dalo jako proplouvat, to je hodně jako... On právničí. Jo. Nerudová. Hele, jako 2 roky to je hodně, ale tak jako, že pokud jste s tím byla v pohodě, tak vole. No tak, to jsem říkal, kámo. Nevím, jestli je v pohodě pod mnou. A ví to ona, že s tebou nechodí? Jo. To musíš aktivně jako říkat. Ano. Jo, musíš to připomínat vždycky. Furt říkat, single spolu. Life je crazy. Ty vole. Ne, to bylo samozřejmě jenom jednou se to stalo, to nebylo tak jako černobílý, já to takhle říkám. Jako jednou se to stalo na 2 roky. Jeden dvouletej úsek. Okay, jednou, počkej, stalo se to 2x, ale jednou jsem s tou holkou fakt byl, pak 2 roky. Tak to není... What? Jo, že byl takže to začal situationship a pak vztah. Jo. Okay. To je v pohodě, zvolil si ten... A pak to po druhý už to nevyšlo, už to tam tak. Nedošlo. Byla to stejná holka. Ne, byla jiná. Nevím, protože já mám... To mi řekni, to mě zajímá. Teď děláš hudbu, že jo, seš dost vidět a tak podobně. Jak teďko, nejakoby, když potkáš nějakou holku, snažíš se vnímat to, jestli tě zná jako... Jestli tě chce znát, protože jsi Grey, nebo tě chce poznat, protože jsi prostě Martin? To musíš podle mě rozlišovat, no. A to pozná, a to ne, jako já teď taky mám rok a půl vztah, takže to vole jako ne to, ale... Jasný. Ale to poznáš, to prostě... Trvá to nějaký čas, ale hlavně jsou takový ty věci, jako že... Když ten člověk jako je pak překvapený, že vole... Hrozně těžký jako to vysvětlit. Spoustu lidí má nějaký přestřelenou vizi toho, jaký je ten život, jakože víš, vole, jakože vyděláš hrozný rakety, nebo že, vole, non-stop kalíš, nebo že, vole, furt tohle, tamto, chlastáš furt jenom, prostě mají jako
úplně zkreslený pocit o tom životě. Mm-hmm. A jakmile ty lidi se začnou vlastně jako divit, že ty žiješ normální život, tak to je pro mě jako indikátor, že jako ty vole, ty se nechceš být kámoš, ty prostě vole, chceš žít ten life, ty chceš nějaký přesně šílený rockstar life, jako benefity vole tady. Jo. Jako prostě no. Přitom by to nemělo být šokující, že jsi normální stejně. Jo. A s těma benefitama, to je jako jedna věc, co mě jako hodně na to koukám, jako hodně mě to mrzí, nejenom jako třeba u prostě holek, který by mě zajímaly, nebo taky třeba jako u kamarádů, že občas si někdy si začneš všímat, že prostě to jsou týpci, který ti volají, nebo lidi, který ti volají, že aby se tady dostali za free, jsem tam, můžu s tebou přijít, blablabla. Koukej, mě to asi za stolik nevadí, dokud, jak vždycky říkám, víš, že vztahy, ať už s kámošem, s holkou, whatever, tak je to o výměnách nějakých. V podstatě je furt, jako já ti něco dám, ty mi něco vrátíš v úvozovka. Může to být cokoliv vlastně na tom emocionálním levelu, emotivním levelu, teď nevím, vždycky si to spletu, to je jedno, víte, co myslím. A jakmile ten člověk by chtěl furt jenom lístky a furt jako nic nějak mi nepomáhá, víš co? Tak v ten moment bych se ano, začal cítit jako, že mě využívá, aby se dostal skrze mě k nějakým lidem, který jsou třeba mý kámoši, ale víš, jak pak vypadáš ty, když přivezeš do té skupiny někoho, kdo je jako koště, a tak koukaj na tebe, jakože ty seš crazy. Kredit padá, jakože kredit padá, kámo, respekt minus. No, protože jako přesně jak říkáš, ten člověk ti vůbec vlastně chce lístky, ale nepomáhá ti dostávat ty lístky. No a jasně, a to přesně, a to jakože žádný vztah podle mě není to vždycky, že vztah má být 50-50 a pak to jsou ty mým, že vztah má být 50-50, já jsem skvělá a on všechno platí. A tak, vole. Ale jako, já jsem hodná. Přesně. Jo. A jakože, vole, dělejte, že to jak chcete, mě to je upiče, se to tam prdělo. Ale, ale to je kredit mínus, no. Tak ne, ale myslel jsem, teď mi vypadla myšlenka do píče. Že žádný vztahy nejsou pady na pade. Že prostě to, že jakoby, když mi někdo přesně píše po každý, co chce vždycky na něco, ale mě s tím člověkem je dobře, je s ním, vole, fun times, prostě je to vole, dobrý, máme prdel a nemusí mi dávat nic jiného, nemusí pro mě mít žádný jako reální materiální benefity, prostě jenom s tím člověkem good times, tak prostě jasně, pojď kam. A to už je vlastně ta výměna. Nemůže to být čistě jenom to, že se známe, tak nemáš náhodou vstupy tamhle tohleto. A to je nejlepší v tom, teď jak přesně bylo to majalesový období, tak tohleto tak hezky krystalizuje, vždycky se ozvou lidi, vole, ze střední, jakoby, co, vole, víš, když jsem dělal první track, tak týpek jako, no, a ty jako se tím chceš živit, nebo ty si myslíš, že jako, vole, to někomu jako povede. A to dělá každý, ne? Jak to myslíš? Ne, to je z ty komenty, víš, když s něčím začínáš, jak to byl podcast, nebo tak. Já si nemyslím, jakože spoustu lidí bylo jako, podle mě, jako spousta lidí je supportive ve smyslu, že se nevyjadřují jako ohledně toho, neptaj se tě, ty chceš, vole, bejt tady další, vole, Karel Gott, nebo ty chceš, vole, co je tvůj cíl, ale prostě říkaj, jo, to je dobrý, dělej to, jakože baví tě to, dělej to, jako. Víš, podle mě ty lidi, co řeší tu stránku toho, kam tím jako míříš, když začínáš něco dělat, tak je jako trošku, já přece nedělám, já jsem nezačal dělat tracky s tím, že chci se tím živit, já jsem začal dělat tracky, protože jsem našel beat, napsal jsem do něj text, a to mě bavilo, jdu si to nahrát a dám to ven, ať si to lidi poslechnou a jako, není tam kalkul na tom počátku, jak mělo to někdo jako. To je stejně zajímavý, že to, co jsi řekl, tak na tom se shodne strašná většina lidí, co dělají ty věci dobře a ve finále se tím živí. Že většinou tam není taková ta prvotní myšlenka, chci se tím živit, a je to prostě, hele, jdu to dělá. A postupně zjistíš, že OK, asi se tím dá živit, víš co? To ti podle mě dá tu staminu totiž, jakože všechny věci, nebo většina věcí v životě, nechci říkat, že jsou jako o grindu, ale o času ve hře. Jako, že ať cvičíš, nebo něco děláš, nějakou práci, nebo, vole, investuješ, nebo věci prostě řešíš, tak, vole, je to o čase. A ty, když přece tam jdeš do toho, že vyděláváš love, nebo že ty tím chceš vydělávat love a první 2-3 roky ti to nic nevydělá, tak se na to vysereš, nevydržíš ani ty 2-3 roky, vydržíš, vole, půl roku, pokud chceš, vole, jako, pokud to chceš. A když to děláš tím, že chceš dělat tracky a baví tě, to je pro tebe zábava. To prostě děláš, no matter, jakoby kolik ti z toho chodí peněz a pak ti začnou ty peníze chodit.
jenom ti to dá komfort. To přijde organicky, jakoby... organicky to přijde s tou vášní, kterou do toho. Co si myslíte o One Hit Wonders? To je široce položená otázka. Jako jak to vnímáte, tu, myslím, tu linii kariérní? Víš, okay. Jakože když vystřelíš tím prvním trackem, nebo, nebo já to položím jinak. Jakou kariéru byste si vybrali, kdybyste si mohli vybrat option 1, vystřelíte prostě prvníma dvouma trackama a pak nějakým způsobem pokračujete? Nebo byste radši jako ten dlouhý proces, že pět let děláte, nic moc, máte pár svých prostě lidí a pak po těch pěti letech to nějakým způsobem se trefíte konečně. Konzistentní. Já si myslím, že těch pět let je vždycky lepší. To říkám vždycky, že One Hit Wonders jsou něco jako, přirovnal bych to lidem, který prostě jdou tady třeba, jsou nikdo a jdou do Love Islandu a najednou si myslí, že jsou třeba celebrity, ale pak jim to hned po tom Love Islandu, jim to opadne, prostě nikdo, nikoho nezajímají, protože vlastně neumějí. Neumějí s tím jakoby levelem, s tím levelem fameu, kde jsou, neumějí s tím vůbec jako pracovat. Ale hlavně se to stane tvojí veškerou identitou, že tam, takhle seš vepsaný lidem do paměti. To je třeba, když máš nějaký One Hit Wonder a potom jsou tracky, které jsou sice jako třeba dobrý, ale nemá to až takový čísla, jako byl ten první, který byl průlomový, tak ty lidi jsou, je to whack. Automaticky řeknou, že je to whack, protože to nemá stejný level. Ale my jsme tohle řešili v Ostravě, ne? Jsme se o tom bavili, mám pocit. Já vlastně jakoby, já jsem dělal tracky rok jsem dělal tracky a rok jsem jako vydával, vlastně rok jsem, dva roky jsem dělal tracky a z toho rok jsem je jako vydával aktivně, že už jsem se snažil jako něco dělat. Pak já jsem dělal, a což já jsem dneska dával na storyčko, že to má 10 míčů, teďka streamoval na Spotify. Děkuji, yes, sir. To je píčovina to je. Ale jako v dobrém píčovina. Taky vlastně nemám jako od té doby větší track, ale bylo to přesně, že jsem se tam, že mě to dal ten boost, pak přesně, ty lidi čekají, že vole vydáš další takovou věc, další takovou věc. To se jako nestane. Možná dvakrát, ale jako to se, jakože po sobě, to se pak to neudrží, protože přesně, a ty lidi totiž nezajímáš, ty a zajímá je ten track. Jo. A pak přesně, když bys, to je zase, se vracíme k tomu, vole, in it for the money, kdybych byl jakože dělám to pro ty love, tak by mě pak sral, že vole se dva roky, tři plácám jakoby na piču číslech v porovnání s tím hitem prvním. Ale když to chceš dělat a děláš, tak ti to baví a vlastně jako se hrete, že máš ty čísla, vole, že to jako šlo dolů, ale děláš to a stejně časem prostě se to povede a mě teď se to jako poměrně jako rozjelo, vole. Minulý rok se mi povedl track a od té doby to jako tak nějak konzistentně stoupá a teď cítím, že přesně, že jsem tady. Teď jsem měl hit a pak cítíš, že to spadne, ale furt buduješ nějakou tu, furt buduješ ty lidi a oni, vole, přicházejí a odcházejí a přicházejí, ale když přichází víc a zůstávají a jsou spokojení a mají tě rádi, tak přesně pak ty máš ten hype a už je to udržitelnější vždycky. A já jsem, to bych chtěl, vole, dohodit do tady toho, já jsem teď čet zajímavou knížku jako o finančnictví nebo o finanční gramotnosti, jako kde týpek měl kapitolu o tom, že většina věcí, nejenom vole, co se týká jako peněz, tak je řízená, jako říká tomu tail events, jako prostě, nevím, jestli to přeložit jako ocasní události, to asi ne, ale prostě jako máš, vole, uděláš stokrát něco a jednou se ti to povede a to, co se ti jako povede, tak to je ten hlavní důležitá součást. Že, vole, on to ukazoval na tom, že, vole, hrozně těžko se mi to vysvětluje. Fondy, portfolia, fondy, akciový, tak jsou narvaný, vole, tam je, vole, 1000 věcí, z toho 10 je úspěšných a těch 10 to vede, 10 to táhne a pak se prohoděj a furt je to jenom pár událostí, který jako, a stačí ti pár takových úspěchů v kariéře, který ti to přesně nasypou. Yeah. To znamená, stane se ti jeden hit, máš z toho nějaký boost a pak jedeš dál a zase grindíš, nedaří se spike. A zase někdy se to povede, někdy se to znova stane, další spike a jedeš dál, spike a furt vlastně jdeš takhle, ty spiky to furt jako nahazujou, ale potřebuješ tady ty jako tail events na to, aby... Jo. Jako... Musíš být konzistentně kopat, až narazíš na diamant. Jo, záleží na těch pár dobrých věcech, těch pár dobrých věcí dělá kariéru. Jo, ty definujou. Definujou, přesně tak, jakože zbytek je, nechci říkat jako šum,
zbytek je pro ty... Je to ten proces. Přesně tak. K těm tail events. Přesně tak. No, teď máme období šumu trošku. Teďko máme šum. Hmm. To tak je, kámo. Je to tak, no. To tak je. Ale já se musím se přiznat, že dřív, než třeba přišlo tohleto období, teďkon, znova, v té situaci, ve které třeba teďkon jsme, teď máme ten čum, období ticha teďkon, tak půl roku zpátky, my jsme to viděli měsíce, jako kdo za to vidí, že OK, tady bude prostě mezera mezi nějakýma projektama, který budeme dělat a teda. A zpětně jsem si říkal, tyjo, tak to jsem zvědavý, jak to jako uděláme a tak. A teďkon jsem v tom období a říkám si, víš, že podle mě to neseme mnohem líp, než jsem očekával. Myslel jsem si, nevěděl jsem, co od toho čekat, víš, že furt jako, víš, že to sebevědomí je tak jako silný momentálně už, že prostě ty víš, že to je jenom období. Jo, přesně. A ty, už jako děláš prostě na něčem, už míříš prostě na něco, co víš, že hej, tady by to prostě mělo fungovat a tedy, a jestli nebude fungovat to, tak bude fungovat ta další věc. A už máš jako tu sebejistotu, že víš, co děláš. Jasně, už nejdeš úplně proti zdi. Jo, je fakt důležitý si tady ty období projít, když v tom je podle mě nebezpečný takový to one hit wonder v tom, že je to jako brutálně demotivující pak vidět vlastně neúspěch, i když on to třeba není neúspěch. Jako, já jsem vole, měl přesně, dám příklad sebe, ať vole, to mám co nejpřesnější. Já jsem lala a bylo to super, nevěděl jsem vůbec, jak s tím zacházet, bylo mi kámo 18, nikdo kolem mě nevěděl, co s tím dělat, jako co teď budem. Nic jsme s tím nedělali, prostě to žilo vlastním životem. A pak bylo dlouho jako, bylo vlastně, pak jsem vydával album a to album mělo ještě, to bylo moje první album, a to album jako mělo dobrý reach, protože lidi to zajímalo po tom hitu. Yes. Ale myslím si, že to nenaplnilo jejich očekávání, takže pak prostě pomalu odcházeli. A vlastně ty porovnáváš, ten neúspěch je pro tebe v srovnání s tím velkým úspěchem. S tím hitem, jo. Takže ale pro, pak je tady člověk, co prostě dělá tu hudbu 8 let, nikdy ho nikdo neposlouchal, má vole 8000 posluchačů na Spotify, nebo 5 prostě. A on se dívá na to, jeho optikou je to, co ty máš jako ten neúspěch, ten šum, tak pro spoustu lidí je to furt hrozný úspěch. Jo. A je důležitý si uvědomit, vole, že prostě je to hrozně, je v těžkých tady těch kritických situacích je důležitý prostě odzumovat. Mm-hmm. Jako prostě podívat se na to z dálky někým jinýma očima. Vole. A ono je to ale opět, ono je to o zkušenosti, protože víš, že jsi s nějakýma těma jako periodama, které jsou označený jako šum už prošel, tak seš OK, já chápu, co se teď bude dít, já vím, že než přijde další ten tail event, tak jasný, jo. Pak je samozřejmě, to bude trošku klidnější. Pak je samozřejmě, jako dovolím si říct, ten úplně další level, což už bych, nevím, jak bych to nazval, asi legendary status, kdy jako v Česku bych řekl, že to je třeba taky aktor. Že co vydáš to... Že prostě, to ne, spíš naopak, že co 2 roky snad nic nedal, 3 roky, a že něco vydal a najednou to udělalo. Že na ten level se jako dostat je... To ale časem, podle mě, já jakože... musíš to dělat, to je přesně ono, musíš to dělat. Já třeba se to zjišťuju u sebe, musel jsem vydat spoustu tracků na to, abych zjistil, jak to dělat, jak to... Já jsem třeba zjistil, že prostě pro mě v této aktuální situaci nemá smysl dělat jako rapový album, protože ho neudělám tak, aby mě samotného bavilo. Takže já dělám singly, každý ten single je vlastně jako jiný, nebo k něčím prostě, a ty lidi to baví, ty lidi, protože prostě je to stravitelný. A jakoby, kurva nevím, jak to říct, prostě časem se naučíš sám ten šum rozeznat, než ho pustíš ven, pak ho nepouštíš ven. A pak pouštíš ven jenom tady ty jako bombičky prostě, si myslím, že takhle časem se ty... Že změníš dávkování Nebo ani nemusíš měnit dávkování, prostě naučíš se ten proces jako jinak, jinak k tomu přistoupíš. Prostě musíš mít podle mě na to velký vzorek jako zkušenosti, spoustu věcí zkusit. A to je pak přesně ono, on má tady vybudovanou jako obrovskou fanbase a ty lidi čekají. A jakoby oni vědí, že, myslím si, že ty lidi vědí, že prostě on si dá svůj čas, on si to album udělá a pak ho prostě vydá a on to budou poslouchat až 3 roky. Protože už tak nějak vědí, co od něho čeká, takže a tak zase nedočkavě prostě. Aktor, že jsme byli malí děti, když on začínal, takže to je... Hele, já jsem ho teď viděl v Brně, na afterparty Milesový, pokud live, ty vole, on je fakt jako dobrý.
to je prostě... Oni mu to lidi mu to nemůžou popřít, že on jako co se repu týče, tak je jo. Fakta dané. Zkušenosti fakta, nebojebeš, no. On... Tak on si tak hezky s těma slovama hraje, prostě ta dikce jeho vlastně. Ale tak, i kadence. Jak to podává, jo, vlastně ti tak jako prostě tak to je, položit to tam. Hit to je to. Jo. Rapper G256, který zní uši pubertálním balastem. Tenhle týpek je můj úhlavní nepřítel. A začíná se tam vlastně přesvědčovat o tom, že jako komunismus nebyla jako špatná věc. Cítím se jak Freddie Mercury. Typka, den předtím se mě v podstatě zeptá, jestli s tím dám trojku.